Nejsou, no, mají zakaz, zákaz. Jedeme. Jedeme, pak jedu já, pak jedeš ty. No jo, tak já jsem na parkingu, já si myslím, že jste to zajeli. Okay. No my jsme se teď vystřídali. Jo, jo. Okay. Čau. Tipa. Level na brzdách, podle mě, no. Na tom horizontu. Tohle je hodně, tyjo.
pojď podívat. Byl jsem. Tam je osmička. Ta asi pojede pomalu. Ten už taky někde něco trefil. Co? Už zase moc taháš.